hlavně myšlenka na vznik tohoto filmu přišla, když mi jeden z mých vyučujících, pan Miroslav Černý, představil knížku, která pojednává o cestě z linských studentů na měsíc. Nás zaujala právě tím námětem, že se jedná jednak o sci-fi a také o to, že v něm vystupuje pan Baťa. Zajímavé na něm určitě je, že připomene právě ideje baťovského Zlína. Může připomenout taky ty staré časy, které už v dnešní době upadají v zapomnění. Politikou toho filmu jsem se pokusil přiblížit filmům Karla Zemana, který se neodmyslitelně pojí s filmovou historií Zlína. Premiéra bude 30. listopadu ve 2 hodiny ve velkém kině. Vstupné bude dobrovolné, budou tam dvě kasičky. Do těch kasiček prosím vás nehazíte mince, aby to necinkalo, dejte tam pěkné tučné bankovky.